Večery, ať dubnové nebo listopadové, byly spíše pojmuty jako exhibiční utkání, ale v letošním roce se rozhodlo udělat se všechno jinak. A tak se to prostě udělalo. Takže dneska poteče krev. Někdo se mě ptal, kam bude stříkat, tak jsem řekl, že přesně na místo, kde sedí, nebudu tě jmenovat, Renato, to bych si nedovolil. A my na to přejdeme. Darren Weimar, boxerský oddíl z Německa, a za něj jdou červeného 12-letý Rafi Šašvary. To jim bylo přivádí Tomas Helke. A vzadu ho přikládá druhý trenér, Lockdown Leon. Ještě jednou Rafi Šašvary. Proti němu Darou Modrého, boxer hostující za Rakovník z klubu Asfalt Králův Dvůr, David Kropochvíl. Thank you.
je v Pražské národnosti, je po 12 let a boxuje 2 roky. Na tuto dobu se přípravce stala mistrem na Kyrovská. Má boxováno 28 zápasů, z toho 23 vítězí. A zase začni tou levou. Rivalí pro druhé kolo. Začínejte, to přední. To je ono. Bradu dolů. Na rameno, schovanej. A na levou stranu chodíme. Na hned tu zadní, tu zadní přes ruku. Vidíte, tam ono, tam ono, ano, se dá, to je ono. Utek, Zavři si ho tam do toho rohu. Dělej tou přední a hned tu zadní přes ruku. Vrát se na noha. Tak, to ono. Dobře. Počkej. Jo, pa,
spodek dostane. Potom spodku hodí. Tak, počkáme si, co na to budou rozhodčí. Borci z Čech. To vám mělo počítat. Mělo počítat, tři vládory. Vítězí Galenka Pekvíl. Podniku Brilliant, je to spolumajitel kadeřnictvícího salonu a hlavně nejlepších solárních rakovníků ve Vladislavově ulici. Všechny jejich soláry splňují normy EU a v rakovníku působí už celých 16 let. Dámy a pánové, do středu rýmku se blíží Pankové! Úplně super utkání, opravdu vysoké tempo, Pankovci ukázali výtečnou fyzickou připravenost. Rakovník se udávěný Vanova díky Janu Kratochvílovi, který porazil Rapiča Šmáriho. Ceny předal pan Kauer, spolumajitel společnosti Brilliant. No, začal nám hezky.